Takže dobrý den, jsme opět zde, a opět můžeme směle dělat online výuku. Tak ještě se podívám, jestli takhle, no, takhle je to trošičku lepší, bych řekl. Dobrý. Podíváme se, co jsme ještě teda, co jsme nedobrali, co je potřeba ještě případně dobrat. Co je třeba ještě lépe uchopit. Teďka to nejde pořádně načíst. Jo. Tak klidně se ptejte, jsem i na Teamsech, takže i tam je možný vlastně do toho se nějak ptát nebo něco řešit. Máme tady tedy filozofii médií, kdy jsme to hodně probrali a řekli jsme si, že dneska se zastavíme u toho Waltra Benjamina trošičku víc, protože on vlastně, ta jeho esej, o které jsme tady krátce mluvili minule, předznamenala vůbec to, jak se má dělat filozofie médií a jak se mají média uchopovat. Ta esej teda vyšla 1936, nebo ona už vyšla 1935 poprvé, jo. A je to jedno z nejcitovanějších děl o vlivu médií vůbec. Je to tedy, jmenuje se to, už v tom názvu je hodně obsaženo, umělecké dílo ve věku své technické reprodukovatelnosti. Že tedy se z něho ztrácí aura. Když vidím Monu Lízu v Louvru, jak jsem říkal, tak je to něco jiného, má to prostě tu auru zde a nyní. Je to jedinečné dílo, je to originál. Zatímco, když to budu z toho dělat barvotiskové obrázky, tak už to bude jenom pouhá kopie. Ale je tam fascinující věc, kterou Benjamin trochu přikládá vzniku umění z kultu, z uctívání. Že tedy my chodíme do uměleckých galerií a do výstavních síní a výstavních hal jako do chrámů, do novověkých uměleckých chrámů, dívat se na ta božská díla a zbožťujeme umělce buď jako kněze, anebo jako přímo boha, který prostě je nadaný nějakým géniem. A je tam obecně tahle ta kultická funkce, která podle Benjamina vlastně tou reprodukovatelností se oslabila. Už z počátku Gutenbergem a jeho vynálezem knihtisku, že jo, kdy to bylo, myslím, 1555, ne? Knihtisk Gutenberg. Přičemž třeba zmínit, že samozřejmě, už to bylo o 100 let dřív, takže 1447 až 8, tedy vlastně v polovině 15. století. Ale jak říkám, Číňani to měli mnohem dřív, jo. Mnohem dřív, než... Ale my se tady teď bavíme o té západní, řekněme, kultuře, kde to teda přišlo až v tom 15. století. Nejdříve, že ho vyrobil slavnou latinskou Bibli 1452 až 1455. A je to jako vynález pro Evropu, samozřejmě pro Evropu, protože Čína ta už to měla dávno, jo. To prostě proti nějaké Číně. Nebo ne, proti Číně je nějaká Evropa nic. V tomhle konkrétním. No ale prostě jde o to, že teda přišlo to s knihtiskem a pak o to víc se to rozšířilo s vynálezem filmu, rozhlasu, rádia, kdy ty umělecké díla ztrácely na té jedinečné události, že už to nebyla ta event, ta událost tady a teď, třeba to provedení nějakého koncertu, které je tady a teď, teď zní jenom pro ty lidi, kteří jsou tady. Najednou ten koncert mohli slyšet prostě lidi ze záznamu, mohli ho slyšet na druhé straně planety, klasicky, že jo. Tím se něco ztrácí, něco získává. Ztrácí se tím ta aura. To umění ztrácí auru, stává se masovější, plebejštější, řekněme, ale i něco získává, že jo.
My jsme si minule zasadili toho Waltra Benjamina, že to je prostě ta frankfurtská škola ve Frankfurtu nad Mohanem v Německu, kde teda vedle Maxe Horkheimera, Theodora Adorna, Ericha Fromma, Herberta Markuseho, všichni to byli marxisti, levicoví. Formulovalo se to prostě na přelomu 20. 30. let 20. století a Jürgen Habermas je doteď ještě žijící poslední tam vlastně z toho. Ono to mělo několik vlastně fází. A ten Benjamin teda mluví o Moně Líze, kde ještě teda, on to nevěděl, ale my to dneska víme, že tam zasahuje ještě jeden prvek, nejenom ten prvek náboženský, toho kultického uctívání, ale ještě prvek esencialismu, o kterém jsme tady minule trošku mluvili. Je to neurovědný mechanismus mozku, že si nechcete obléci svetr masového nebo sériového vraha, i když by byl vypraný stokrát v pervolu, nebo naopak chcete vydražit za hodně peněz třeba spotky Johna Lennona nebo propisku, kterou používal. Přitom je to jedno, jo? Je to jenom kus hmoty, navíc třeba už sterilizovaný, už prostě opakovaněkrát umytý a věci prostě zbavený poslední buňky Johna Lennona, která tam snad ještě byla nalepená. Ale prostě je tam ten esencialismus, ta představa mozku, že je tam jistá esence, že je tam jistá podstata v tom svetru nebo v té propisce, kvůli které my to vlastně takhle chceme. Podobně je to v té Moně Líze. Jo? Když by se udělala prostě dokonalá kopie Moně Lízy, která je úplně stejná a pro oko nerozlišitelná, tak se to nedělá. Přitom, kdyby prostě to umění ztratilo tuhletu možná snobskou a právě takovou krypto, skrytě náboženskou, kryptoreligiozní funkci, tak by se mohly udělat dneska ty Moně Lízy do každého města, do každé vesnice, aby každý se mohl vlastně potěšit dokonalou replikou, dokonalou kopií Moně Lízy. A to se nedělá. Ta Mona Lisa je jenom v tom Louvru. Aby se tam museli přijet, jako muslimové musí přijet do Mekky, což je typicky náboženská věc, tak podobně nábožensky vlastně v art religion, v uměleckém náboženství musíte přijet do Louvru, podívat se na Mona Lisu. Přitom dneska říkám, bychom dokázali udělat dokonalou kopii Mona Lisy, že by třeba v Brně mohla být, v Praze, v Olomouci, aby všichni se mohli pokešit s Mona Lisou v dokonalém provedení, dokonalém nasvětlení. A ještě blíž, mohli bychom na ní mohli dýchat zblízka, protože už by to nebyl ten originál, takže bychom se nemuseli bát, že se poničí nějak. Ale nedělá se to. Plus ještě navíc je tam ten fake, je tam ta nepravost, že všechny tyhle ty významné díla, která jsou starší, byly opakovaně mnohokrát opravovány. Ti umělečtí různí restaurátoři je opakovaně prostě rekonstruovali a opakovaně je různě opravovali a vlastně snažili se naprosto přesně, dneska se to dělá už i pod mikroskopem a pod elektronickým mikroskopem, velice přesně se to snažili vlastně vyspravit, takže často už tam ani ta původní barva příliš není, jo, ta, kterou použil ten, který namaloval Monu Lízu, že jo, tedy víte, kdo to byl, že jo, Leonardo da Vinci, na začátku 16. století, to znamená chvíličku, 50 let potom, co byl knihtisk, tak Leonardo da Vinci namaloval v Itálii, pravděpodobně v Itálii, teda Monu Lízu. Víte, že nás fascinuje, protože se směje záhadně, nevíme, co to je za úsměv, co to má znamenat ten úsměv a zároveň má v sobě i mužské rysy. Že to je takový trošku hermafrodit, ta Mona Líza, jo? Že má v sobě jak ženské, tak mužské rysy a směje se tak záhadně. Nevíme, jestli se směje, že nás miluje, nebo se směje, protože ví, že ji podvádíme, nebo se směje, protože je spřízněná duše. Ale ten obraz je pozitivní, jo? To znamená, směje se nějak jako pozitivně na nás. A nenáhodou, řekli by feministky, a řekli by to asi oprávněně, Mona Lisa má být jako symbolem krásy, má tam samozřejmě symetrické obličejové partie, poprsí nemá teda zvýrazněné, ale má tam symetrické obličejové partie. A je to opět teda tak, že krása je rodu ženského, ta krása a zírá na ní muž a dělá ji muž.
To znamená, je to jakési, zase jakási objektivizace, objektifikace ženy do podoby sexuálního objektu, že tedy proč by krásný nemohl být spíš muž a tak dále. A naopak zírat, proč by na něj nemohla spíš žena. Ale máme to prostě takhle patriarchálně udělaný. Že? A to tady teď řešit nechci. To, co tady řešit chci dál, je ten Walter Benjamin, protože od toho tady jsme, to bychom měli řešit jako klíčově. Takže pojďme dál. On si třeba všímá toho filmu, že jo, který vlastně v té době jeho vzniká teprve, nebo vzniká, už tam chvilku byl němý film, už samozřejmě už je i mluvený, je to černobílý film, je to velká událost, vždycky to promítání. Tam ještě teda ještě jedna věc, že v případě těch filmů, které v té hlavně jeho době byly, tak tam byla pořád jistá aura, protože to byla událost, jo, že se promítá film v kině, v biografu, tak to zase byla nějaká jako kolektivní skupinová událost, sociální vlastně událost, sociální interakce, komunita se sešla a podívat se na film. Takže zase tam bylo jakési provedení toho filmu. Sice opakované, už to byla ta, jak on tomu říká, technická reprodukovatelnost, ale přece jenom to byla jakási událost. A z tohohle ty kina žijou doteď, jo. Že vlastně kasírují peníze, zisk, hodně na základě toho, že teda se jde na premiéru, nebo teď je to právě, teď to běží v kinech, je to čerstvá novinka, je to kino novinka, teď to je aktuálně v kinech, jo. Takže se jde jako v komunitě, ve skupině, v plném, zaplněném kinosále, se jde prostě na promítání nového snímku, nového blockbusteru, nového hollywoodského trháku, bijáku. Na rande se tam jde a s kamarádkou a s rodinou, že jo. A takže z tohohle doteďka žijou. Plus divadla taky, že? Divadla ty to mají doteď, jo? Tu auru. Ale jak přišel prostě koronavirus, tak ty streamovací platformy, USA je to hlavně HBO Max, vlastně dohodli, že mnoho premiér bude zároveň v kině a zároveň už na nich. Třeba měsíc poběží to na nich. U nás HBO Max ta služba ještě neběží, bude běžet až v druhé půlce příštího roku, ale prostě jde o to, že se jakési tabu strhlo, jedno z posledních tabu, předtím, že nemůžou vlastně kina pořádně ani divadla fungovat, tak začíná to být všechno na počítači online. Jo? A tím se ta poslední aura už strhává. Ta poslední aura, že musí žít třeba na divadlo, musí žít, že jo, do divadla. Tak teď už ne, že jo. Oni už jsou tady teďka jenom v Čechách. Vznikly asi dva portály. Vím, že jeden se jmenuje, myslím, Drambox, nebo Dramobox, nebo tak nějak. Netflix pro divadla. Dramox, jo. A vím, že jsou dva, jo, že je tady ten Dramox ještě něco, kde zase máte stream online, prostě záznamy, které si můžete kdykoliv pustit divadelních představení. Je to podobně jako Netflix a je to pro česká divadla. Takže divadla se dost jako střežila, chránila tu auru, že to musí být to provedení jenom tam. Podobně máme některé výstavy už online, že jo, které zase dřív, i vernisáže jsou online, které dřív prostě musely být tam v té galerii nebo ve výstavní hale. Podobně teď významná událost je ten Jihlavský cyklus nebo festival dokumentárních filmů, tak proběhl online, že? Zase připojení přes internet. Takže už to poslední, to zde a nyní, ta aura vlastně mizí. Benjamin si všímá rozdílu mezi výtvarným uměním a filmovým uměním. Kdy to výtvarné umění, jako je Mona Lisa, má to zde a nyní, má tu auru jasně danou, zatímco u těch nových forem umění, což pro Benjamina bylo zejména filmové umění, tedy filmy, ale taky třeba fotografie nebo zvukové záznamy přes gramofon, přes gramofonovou desku. O tom on vlastně mluvil, to bylo pro něho klíčové, že jo? Tedy fotografie, gramofonová deska, zvukový záznam, případně film, tak říká, že
To, že tahle ta díla mohou být technicky reprodukovatelná, tedy zopakovatelná v řekněme stovkách, někdy až milionech kopií, tak to už není nějaká jako vnější podmínka, která k těm dílům přistupuje jako zvnějšku, jako cosi vnějšího, nahodilého, arbitrárního, ale je to něco, co přímo je v těch dílech už jako obsaženo. On mluví o tom, že u filmových děl, ale platí to taky u fotografií, i když u fotografií to nemusí platit úplně, protože třeba někteří fotografové jako Saudek například u nás udělají jenom pár kopií schválně, aby to nebylo tak technicky reprodukovatelné tolikrát, jo, do tolika kopií. Ale schválně to tak dělají. Že? Nebo pak je tam nějaký fetiš mít přímo ty jeho původní, buď, nevím, jak se to přesně jmenuje, prostě ty negativy, že jo, fotografické negativy třeba, nebo prostě ty původní pásky filmové, nebo svitky, ne filmové, fotografické, pardon, fotografické svitky, nebo pásky mít původní, že jo. Tak je tam jakýsi fetiš mít, jakýsi amulet nebo talisman to původní, ale už prostě v té fotografii to taky je ta reprodukovatelnost. V gramodesce samozřejmě, jo, v gramofonové desce, ve fotografii, u filmu. Takže on říká, Walter Benjamin, u filmových děl není ta jejich technická reprodukovatelnost nějakou vnější podmínkou jejich masového šíření, jako je tomu například u děl ještě literárních nebo malířských, kde prostě ta jejich technická reprodukovatelnost je jakoby vnější podmínkou, jo? Že to jako není v tom díle, jako v esenci toho díla, že není přítomná ta technická reprodukovatelnost ani u nějakého románu, ani u obrazu. Ale v případě fotografie nebo filmu je to jinak. Technická reprodukovatelnost filmových děl je přímo dána technikou jejich výroby, to znamená už přímo v jejich mase, v jejich esenci, v jejich kostře, v jejich kostech těch děl je ta technická reprodukovatelnost. Tedy už to, jak se vyrábí, už to, jak se produkují, jak se utváří, tak tam už je přítomna ta technická reprodukovatelnost. A ta umožňuje nejen co nejbezprostřednější způsob masového šíření děl, nýbrž si toto, nýbrž si toto masové šíření přímo vynucuje. Jo. Že je to přímo daný v technice výroby, technikou výroby těchto děl, jako zejména teda film, že jo, ale stejně tak to platí u nějakého třeba zvukového záznamu, že jo, pro rozhlas nebo pro gramofonovou desku, nebo v případě fotografie, že už přímo v technice výroby těchto děl, uměleckých děl, je přítomná technická reprodukovatelnost, nikoli jako vnější podmínka jejich šíření, ale jako vnitřní podmínka jejich výroby, jejich vytvoření a potom si vynucuje masové šíření. Samozřejmě má to i pozitiva, že jo? Že to vychází vstříc vlastně tomu vnímateli, tomu recipientovi. Jak on říká Walter Benjamin, katedrála opouští své místo, aby našla umístění v pracovně milovníka umění. Zborové dílo, provedené v sále či pod otevřeným nebem, lze poslouchat v pokoji. Takže v tom vidí samozřejmě i výhody, jo. Já se podívám, jestli něco píšete. Zdravím všechny, kteří se díváte. Zdravím srdečně Arnošta Kulta. Zdravím srdečně všechny ostatní. Jinak tedy, jenom taková pracovní věc. Tady je vlastně způsob zakončení zápočet. Tedy v tomto případě, pokud je způsob zakončení, že jo, zápočet, tak jak jsem psal, kde to máme? V případě, že je zakončen zkouškou, což tady ale není zkouškou. Mhm. Teď se v tom tady nemůžu sám vyznat pořádně, ale vy to víte. Vy to všechno víte.
Já to teda najdu, aby jsme to precizně řekli. My teda příště normálně budeme mít hodinu, protože jak se dívám, tak je prostě zápočtový týden, kdy tedy podmínky ukončení. Víte, že to teda má být pokud možno všechno online, což tady krásně můžeme dodržet, protože... Prostě vy máte poslat, že jo, nějakou jako drobnou práci k tomu tématu, jak to víte, že jo, to víte. Tak to prosím pošlete do té neděle, že jo, do této neděle, do půlnoci, tak jsme byli domluvení. Tak jsme byli domluvení do neděle 13.12., tedy do této neděle. Já nemůžu najít přesně a zkusím to ještě najít, protože ať je to korektní zcela, podmínky ukončení, jo. Zápočet. Tak hlavně tam uveďte, že jo, jméno, příjmení, studijní číslo, vámi studovaný obor, název a kód předmětu, napište prostě ty stránky, jak jsem říkal, vlastně je to krátký, že jo, jak jsem tam uvedl, že jo, krátce. Napište i krátce vlastní zhodnocení a argumentaci k tématu. Jo, takže tam jsem to dal dokonce do 14.12., takže máte čas ještě o pondělí víc. Jo, takže ještě do příštího pondělí, takže vy to máte výborný, vy to máte skvělé. Já vám to tady dám i přímo na Teams, znovu na Teams, do skupiny 4 film, aby prostě to tam bylo korektně daný. Takže máte tady zápočet, že jo, máte zápočet, je to prostě 4 film, předmět, ukončeno zápočtem, takže příště normálně ještě pojedeme, bude to, je to zápočtový týden, takže budeme moct trošičku být volnější, protože ten poslední týden je takový volnější, můžete se víc ptát a do toho pondělí to teda prosím vás pošlete. Dal jsem to znovu i na Teams. Takže tady, myslím, není žádný problém, protože to je prostě zápočet, takže tam není co řešit, jo? Tam není potřeba ústní vystoupení, tam pošlete, hlavně teda, prosím, tam napište krátké vlastní zhodnocení, argumentaci. Krátce, jo? Klidně to můžete poslat co nejdřív, nemusíte čekat samozřejmě až do příštího pondělí. Žádný stres, nic stresujícího to rozhodně není a nechci vyvolávat žádný stres ani omylem. Tak a pojďme dál. On si myslel, Benjamin, že tím, co vlastně v uměleckém díle, teda hodnotil hlavně výtvarné dílo, co tam je to klíčové, je jakási kultovní hodnota. Kult. Jo. Kultovní hodnota. Uctívací hodnota. Ještě naposledy, kdy to mohla mít fotografie, podle Waltra Benjamina, bylo tehdy, když se fotili tváře mrtvých. Když se fotila jakoby lidská tvář a zachytila se v ní jako už ta posmrtná grimasa, možná i posmrtná křeč, nebo posmrtná, snažilo se to dělat ale jako devotně, to znamená s úctou, takže ne to dělat nějak hnusně, ale právě kdy tam bylo zachyceno to výrazivo, nebo ten výraz tváře po smrti. Takže to byly portréty mrtvých, kdy teda centrem byla ta lidská tvář zemřelého člověka, většinou to byl zemřelý příbuzný nebo nějaká slavná osobnost. A tam naposledy ještě ta fotografie podle něho měla tu kultovní hodnotu, kdy tam mohla, co to znamená kultovní hodnota? Že my se k tomu stavíme jako k čemusi klíčovému a kontemplujeme, rozjímáme. Je to volně těkající kontemplace. Tohleto pojetí vychází vlastně zase z Immanuela Kanta, z jeho kritiky soudnosti, což čím založil moderní estetiku, kdy říká, že v
v té pravé estetice moderní má docházet k tvořivé, kreativní hře, obrazotvornosti, ke kreativní, tvořivé jakési hře fantazie, kdy my prostě volně těkáme, volně, zcela neřízeně, asociativně kontemplujeme to umělecké dílo a čekáme, jak to na nás zapůsobí, jsme jakoby v očekávání, může přijít cokoliv a rozehrává se hra našich sil, našich vlastních sil. Rozehrává se hra, kdy nás to nějak jako probouzí k životu, k jakémusi dětštějšímu a kreativnějšímu jako vnímání a interagování. Že prostě to dílo má být jakýsi stimul a my volně těkáme, naše kontemplace volně těká a uvidíme, co přijde. No. A tohle teda tam byla ta kultovní hodnota, ta kultovní funkce. U fotografie naposled podle něj při portrétech mrtvých a od té doby ta kultovní funkce je potlačena funkcí vystavování, nastavování a vystavování, jo, kdy teda opravdu to jenom vystavujeme a je to prostě kopie z kopie a mnoho prostě kopií nějaké sérii, takže si toho moc nevážíme. Že? Moc si toho nevážíme, protože to je prostě jenom kopie. On nejvíc asi to v praxi potom ukázal Andy Warhol, že jo. Andy Warhol je jakási praktická realizace Waltra Benjamina, kdy on dělal ty barvotiskové obrázky pořád dokola, že jo, když si dáte, já nevím, taková ta nejslavnější, když on tam dělal zároveň, já to zkusím vám poslat link, jestli mi to půjde. Třeba tady klidně, jo, to je je to hodně známé, takže jenom pro toho, kdo to třeba nezná, tak tady dávám link. Máte to tam a když prostě trochu scrollujete dolů, tak tam je titulek Homosexualita versus Andy Warhol. On byl jako on byl homosexuál asi, ale zároveň byl pravděpodobně panic. Jo. A když rolujete dolů, tak tam najdete prostě 6 Marilyn Monroe v různých barvách. Jo. A on tím právě chce ukázat, jak to se technicky reprodukuje, jak jsou z toho ty barvotiskové obrázky, jak se z toho stane jenom takový jako obrázek do počtu, je jich tam 6 hlav identických Marilyn Monroe, jenom různě jako nabarvených, že se z toho jako vytrácí tam kultovní funkce a přichází jenom ta funkce jako vystavování. No. No a on si teda taky všímá toho, že tam vlastně je to stejné, ten rozpor obraz versus fotografie jako rozpor divadlo versus film. Jo. Že tam je ta aura, že jo, v malířství divadle a není ta aura ve fotografii nebo filmu. Plus vlastně v tom malířství nebo v divadle je to víc jako živé, víc takové lidské, takové přirozenější. Že tam do toho se tolik nevtláčí ta technika. Není tam tolik přítomná ta technika, dokonce ten požadavek technické reprodukovatelnosti v obraze nebo v divadle. Je tam prostě živý herec nebo živý malíř, samozřejmě má už tam nějaký plátno, ale to je poměrně jako primitivní věc, že tam nanáší barvičky nějakým štětečkem, že jo, na nějaký kus čehokoliv, kus papíru nebo kus kartonu nebo kus prostě nějakýho, že jo, čehokoliv. A je to taková jako hodně jako lidská činnost, kterou už dělali vlastně primitivní národy, přírodní národy, něco malovali, už v pravěku se malovalo, že jo, už lovci a sběrači tam poskakují kolem ohně a dělají různé jako právě rituály a kultovní věci. To umění tam je vlastně přítomný, že jo, i to herecký, to divadlo. Zatímco fotografie, film, to je něco jiného. On si všímá toho, že třeba v případě právě toho herce na činohře, divadelního herce, tak tam opravdu to umění dělá ten herec. Prostřednictvím sama sebe, prostřednictvím svého těla, svého masa, své kůže, svých kostí. Zatímco v umění filmovém nebo fotografie to umění hodně dělá ta technika. Použitá technika, použitý objektiv, kamera, střih. To vám řekne i ten Jaroslav Dušek, že jako ve filmu je úplně klíčový ten, kdo tam dá hudbu, jaká hudba tam bude, jaký tam bude vyznění.
úplně největší šéf na place je kameraman, který rozezleně prostě říká, že tam potřebuje světlo a stín a potřebuje nasvětlení a osvícení a potřebuje vhodné podmínky světelné a meteorologické. A že klíčový je střihař. A ta postprodukce je klíčová. Jak se to prostě nastřihá, jak se to poskládá, jak se toto spojí. Jo, a ještě klíčový je taky zvukař, který vlastně rozhodne, jestli ten váš zvuk bude znít dobře, ten vašeho hlasu, anebo bude znít zastřeně a jestli to prostě bude výrazně v centru ten hlas, anebo bude trošku jako na periferii. To znamená, tyhle ti vlastně techničtí pracovníci, technická obsluha technických strojů a zařízení je tam klíčová ve filmu a ve fotografii. Že to umění už není v tom živém těle umělce, malíře, herce, ale to umění je v té technice. Takže on si všímá toho, že ten filmový herec prostě už se nám nemůže ukázat ve své celistvosti a nemůže interagovat, spolupracovat s publikem. Je to vlastně z toho herce, ten filmový herec je vykastrovaný herec, obklopený a oblepený technikou a jeho umělecké dílo je zprostředkováno a hlavně taky vytvářeno tou technikou filmové produkce, filmového průmyslu. Není tam ten osobní kontakt. Přímo říká Walter Benjamin, že auru, která je na scéně okolo Macbetha, nelze oddělit od aury, která pro živé publikum obklopuje herce, jenž roli vytváří. Zvláštnost záběru ve filmovém ateliéru tkví naopak v tom, že namísto publika staví aparaturu. Aura, která obklopuje představitele, tak nutně mizí. A současně s ní i aura představovaného. Takže mizí aura toho herce, představitele Macbetha, ale současně s tím mizí i aura toho, co se představuje, tedy co Shakespeare chtěl představit přímo, to drama, tu divadelní hru, ten divadelní kus Macbeth. Takže ta aura Macbetha, kterou zamýšlel Shakespeare, taky samozřejmě ji zamýšlel a je neodlišitelná a neoddělitelná od aury toho herce, který kolem sebe má to živé publikum. Takže podle Benjamina, což je drsné, je fakt otázkou a zdá se, že je otázkou, jestli herec se nestává pouhou rekvizitou, pouhým doplňkem toho filmu. Jestli vlastně hlavním hercem filmu není ta filmová technika. Jestli hlavním subjektem filmu není ta filmová technika a interakce různých filmových serpetiček a filmových udělátek, filmových prostě dovedností, to znamená záběr a jas a objektiv a zoom a rozlišení a pak jsou tam ty počítačové efekty dneska a tak dále. A jestli se z filmového herce nestává cosi podružného, cosi jenom jakási rekvizita. A podobně se můžeme ptát u fotografie. Když máme třeba na Instagramu, že jo, ty instafiltry, anebo jsou i lepší filtry a jsou různé ty softwary, které to dovedou různě upravit ty fotografie, že jo. Jsou velmi kvalitní softwary, které prostě... A teď nevím, jak se ten hlavní software jmenuje, nebo tak, jak se nadává těm... Ne nadává, ale jak se říká těm softwarům na zpracování prostě, jo, Photoshop? Takový jako obecnější označení, jak se upravují fotografie, že? Tak to bude Photoshop, že? Photoshop, že? Jakoby obecnější označení pro různé softwarové produkty, třeba Adobe Photoshop, že? Nebo Apple má svoje Photoshopy. Na upravování fotografií, na upravování obrázků, snímků. Takže jestli potom to, co se zobrazuje na té fotografii, jestli to není tak trochu zase jenom rekvizita. Jestli to téma nebo ten obsah té fotografie není tak trochu rekvizitou a jestli to podstatný tam není vlastně spíš ta fotografická technika a to technické zpracování a filtrování té fotografie.
Protože nás to klame, podle Benjamina, a my si myslíme, že když sledujeme film, tak sledujeme herce hlavně. A když sledujeme fotografii, tak sledujeme hlavně ty vyfotografované objekty. Ale to je omyl. My když sledujeme film, tak sledujeme hlavně výsledky ty filmové techniky. A když sledujeme fotografii, tak sledujeme hlavně výsledky té fotografické techniky. A toho technologického zpracování filmu nebo fotografie. Jo, že my se mýlíme. My si myslíme, že fotografie je totéž co obraz a že film je totéž co divadlo. Ale není to tak. Ve filmu a ve fotografii je strašně moc techniky a stále víc. Jo. To kdyby Walter Benjamin viděl, by řekl, no to jsem říkal, a teď je to mnohem teda horší, než to bylo za něj. Že? Zase za něj tím, že to bylo cosi nového, tak to bylo víc viditelné. Teď, jak je to tady všude, že jo? Fotky a filmy, tak už si toho nevšímáme. Už to ani nevidíme. Potom teda on si všímá to, že teda nástup nových médií, fotografie, gramofonové desky, film. Takže potom je tady už i trošku jiná otázka autora, autorství, že jo? Ta autorita, autorství, ta aura kolem autora. A on si teda všímá, že už v té jeho době, díky teda tomu, že tady byla ta technika k dispozici, nová média, tak dnes už každý z nás je potenciální jako autor. Mizí tedy rozdíl mezi autorem a publikem. Tím, že teda se může hodně lidí uplatnit teďka, tak samozřejmě narůstá i procento braku nekvalitních děl, ale zase to dává jako prostor se uplatnit každému, že? Tak je to ještě víc, jo, díky internetu a tak. Opravdu každý má tu šanci, že už to není tak, jak dřív, nebo ne úplně každý, ale mnohem víc lidí než dřív. Dřív to bylo hodně o štěstí, jestli se někdo stane známým umělcem, známým prostě autorem, tak to bylo hodně o štěstí. Teď už jakoby díky internetu nebo díky nové technice každý tak trochu může. Samozřejmě pak jsme tím přehlcení, zahlcení a uplatní se fakt jenom málo kdo, že zase, protože dochází k tomu přehlcení. Jinak teda on si myslel, že to není jenom špatná věc, že to je i sociální pokrok a chce prostě aktivního recipienta, aktivního přijímatele těch děl, který prostě nebude jenom civět na filmy a jenom je pasivně konzumovat, ale který si udrží odstup, kritickou analýzu, komentář, který prostě bude kritizovat, který si bude vybírat. Takže to není špatně podle něj nutně, jen to umění se posouvá do jiné roviny, jo? Že se úplně jako odnáboženšťuje, odkultivizuje, odkultivizovává od toho kulta, od kultu. Tady máme Arnošta kulta, takže vlastně od té kultické funkce se to umění stále více odtrhává a přichází do funkce vystavování, ty nás může pasivně ukolébat, ale taky může nám přinést možnosti, co s tím dělat jako dál, no, s tím přinést možnosti jakoby aktivně kritizovat a tak, protože to máme všude, můžeme, takže každý z nás vlastně se může vycvičit, není těžké najít si umělecká díla, jako to bylo těžké dřív, každý z nás vlastně může i přes internet skonzumovat hodně kvalitních děl a může se z něho stát vlastně dobrý umělecký kritik, takže to je velká výhoda. Ale opravdu ten, kdo vlastně si tohle uvědomí, tak si pak asi tak úplně neužije třeba filmy nebo ani fotky, protože prostě vidí, jak jsme tam manipulováni, a to ne jako v negativním smyslu, ale prostě jak jsme ovlivňováni tou použitou technikou, že my se fakt díváme víc na tu techniku, než na ty herce nebo než na ty fotografované objekty. Že ta technika nebo ty filtry, ty záběry, to nasvícení, je tam prostě cosi klíčového. Plus ještě je tam taková zajímavá věc, že ta technika se snaží být neviditelnou. Ona se často snaží být, jako že tam není. Že se snaží nám prezentovat
ty zobrazované filmy nebo objekty na fotografiích jakoby co nejvíc živě, co nejvíc live. Takže byť je to všechno jako skrze techniku, tak je tam ta snaha po tom přirozeném světě, řekl by Patočka, po tom Lebensweltu, po tom, že teda nám to zobrazí tak, jak to skutečně je. Takže fotografie má tendenci stávat se obrazem, fotografie má tendenci stávat se obrazem a film má tendenci stávat se divadlem. Protože ta největší zaangažovanost toho diváka je tehdy, když je tam ta aura. Když je tam právě co nejvíc simulováno a co nejvíc jako to děláno tak, aby to působilo jako živé představení. Aby to právě nepůsobilo jako ty barvotiskové obrázky Andyho Warhola, ale aby to působilo jako, že to je právě to real a live a online, ale jako skutečně here and now, zde a nyní, zde a nyní. Takže je tam ta snaha po té totální realističnosti, že jo, fotorealističnosti, aby prostě ty filmy měly co nejvíc, já nevím, Blu-ray, co nejvíc prostě rozlišení, co největší kontrast, co největší kvalita záznamu, co největší, aby to prostě, aby jsme viděli poslední vrásku, poslední pigmentovou skvrnu, aby to bylo prostě dokonale pravdivé, jako, takže je tam ta snaha techniky učinit samu sebe neviditelnou a představit nám ty technicky reprodukované výjevy, jako by nebyly technicky reprodukované, ale jako by stály před náma živé, jako na těch divadelních prknech, které znamenají svět, jako na tom divadelním jevišti a umístit nás do hypotetického divadelního hlediště, aby ta propast, kterou ta technika mezi nás a tu živost toho uměleckého provedení staví, aby tu propast pokud možno technika sama překonala. A do budoucna to půjde určitě. Jo? Už tady vzniká ta VR, ta virtuální realita. Jsou i umělci, kteří tvoří ve VR, kteří tvoří pomocí 3D virtuálních realit, které se snaží prostě mít tu vlastnost velmi vtahovat toho recipienta, vtáhnout ho, aby opravdu to měl tu zkušenost a opravdu to prožíval naplno, opravdu se mu zdálo, že je tam přítomen. Ale to je to, tomu se říká to vtahování, že pak máte to flow, že to cítíte jako, že opravdu jste strženi a vtaženi, tak se jí hodnotí třeba počítačové hry a někdy tady tímhle, jestli mají tu schopnost nás vtáhnout. Tak se nakonec hodnotí i filmy, že jo? Jestli mají schopnost nás vtáhnout, přitáhnout. Že jakoby zapomeneme, že to je jenom film a jsme tam, prožijeme si to, spolu prožijeme. No. Ale tohle to je vlastnost, která tam je, ale chybí tam pořád ta aura. Chybí tam to jako, že jo, to je prostě... Chybí tam to uctívání, ten kult. To tam chybí. I když je třeba snaha Netflixu, ale i HBO, vybudovat si třeba nějakou jakoby značku, že to je na Netflixu. Viděl jsem seriál na Netflixu, nebo na HBO, nebo na Amazon Prime Video, nebo na Apple, taky se snaží dělat Apple svoje nějaký seriály. A některé jsou i docela dobré, třeba Morning Show je docela dobrá. Takže je tam ta snaha po té jisté auře, ale není to ono, že jo? Víme, že to je prostě jenom streamovací online internetová platforma na filmy a seriály. Není to prostě ta aura. Neuctíváme Netflix, že jo? No. Podívám se teda, takže Waltra Benjamina jsme víceméně probrali. A podívejme se dál, jo. My jsme neprobrali jednoho člověka, který je zajímavý. Jmenuje se Wilhelm Flusser. Wilhelm Flusser, on je českého původu. Je to velmi zajímavý člověk, který hodně zajímavě interpretoval fotografii. On sice je Čech, ale většinu svého života žil v Jižní Americe, v Brazílii konkrétně. A pak se vrátil a bohužel vlastně tady jako tragicky zemřel. Jo? Um,
Myslím si, že při autonehodě, pokud se nepletu, zkusím to ještě najít. Zemřel hned vlastně po revoluci. Na konci listopadu 1991. Jo, takže vlastně tento exilový filozof opravdu zahynul u Rozvadova při automobilové nehodě. A třeba tady cituje Respekt v nějakém článku z roku 1994 Viléma Flussera, a tím ho můžeme uvést, že říká, konečně se stáváme dospělými. Konečně se stáváme dospělými a to říká o tom, že tady přichází počítače. Tehdy ještě v roce 94 tomu Respekt říkal komputery. Konečně se stáváme dospělými, řekl o možnostech, které nabízejí komputery český exilový filozof Vilém Flusser. Již nejsme závislí na jednom světě. Už nemusíme dělat žádné rozdíly mezi pravdou a fantazií. Že už nejsme závislí na jednom světě. Jako to malé děcko, které prostě je uzavřené v tom jednom světě u babičky nebo tatínka, maminky, tak my se stáváme dospělými, už nejsme závisí na jednom světě, ale můžeme vlastně přes komputery se dostat do mnoha světů a už nemusíme dělat žádné rozdíly mezi pravdou a fantazií, protože najednou jako pravdu máme i svoje fantazie v podobě počítačových her a komputerů a tak dál. Tak a ten Vilém Flusser, on vlastně, on byl židovského původu, že jo? On byl židovského původu a proto on se ještě absolvoval vlastně první semestr na právnických fakultě v Praze, ale v březnu 39 utekl před nacisty, před nacismem. A bohužel jeho rodina vlastně byla nacisty vyvražděna, zavražděna. Přes Velkou Británii se dostal do Brazílie, kde pak teda se vzdělal jako samouk a potom působil v São Paulo, jo, filozofii komunikace. A vůbec se zabýval hodně komunikací, teorie komunikace, ale nás tady bude zajímat něco trochu jiného. Nás bude zajímat právě toto jeho pojetí fotografie a médií. S tím, že teda opravdu zemřel při autonehodě, když se vracel ze své druhé pražské přednášky v Goethe institutu. Podle svých vlastních slov se nepřestal nikdy cítit Pražanem, a přitom podstatnou část svého života prožil v Brazílii. Uměl česky, portugalsky, protože v Brazílii se mluví portugalsky, že? Anglicky, hebrejsky, německy, francouzsky. První knihu napsal portugalsky, pak psal stále více německy. Nás bude zajímat toto, čemu on říká automat. Napsal první článek o portugalštině, kde se vyznává z lásce k jazyku portugalskému. Takže je vidět, že to byl mimořádně talentovaný člověk samozřejmě. A teda zemřel při autonehodě, no, bohužel. Měl 71 roků a ono je třeba velmi dobrá věc ta, že my si o té fotografii nejenom můžeme vykládat, ale přímo je to online zadarmo, ten jeho klíčový esej zadarmo tady. Takže vám dám přímo odkaz, kde to máte prostě online, se to ani nemusíte stahovat, stačí se jenom na to kliknout. Je to poměrně jako nedlouhý spisek, jo? On má asi 60 stránek, ani ne, jo? Nebo, no dobře, tak 60 stránek má, jo. A svého času ho velice pěkně zpracoval náš absolvent jeden. Já to zkusím najít.
Já jsem s ním dělal i rozhovor, i k dispozici ten rozhovor. Ten absolvent se jmenuje. Jmenuje se. Ledvoň, jmenuje se Ledvoň. Ukážu vám ten článek. Je to velice pěkně zpracoval. Protože my to tady nebudeme probírat úplně celé, samozřejmě, ale zkusíme něco vzít z toho Flusera. Jak to se jmenuje vlastenci, ale oni to jsou jako Masarykovci, jo? To určitě není žádné nacionalistické, naopak, jo? Oni jsou liberální, takový zajímavý autoři. On už to napsal před 9 lety za filozofii fotografie, dílo z roku 1983. Podle vlastně Flusera ještě před fotografií změnilo naše myšlení vynález lineárního písma. To je jasný, že jo? Tím se to myšlení strašně změnilo. Takže místo magického vidění světa najednou máme lineární písmo. Magické vidění, které vidí svět pomocí obrazů. Jo? Ať jsou to nástěnné jeskynní malby či jiné primitivní jednoduché umělecké díla. Najednou je tady ale lineární písmo. Což podle Flusera je jako dobře, protože v té magické mysli, v magickém vidění světa, toho primitiva nebo pravěkého člověka před písmem, převládlo něco, čemu on říká idolatrie. Idolatrie, to je jakási vláda obrazů. Právě mimochodem i uctívání těch obrazů, jak by řekl Walter Benjamin, tedy jakási kultovní, kultická funkce obrazů, kdy teda obrazy už jenom nedělají to, že by zprostředkovali člověku informace o světě, ale toho člověka ovládají. Ovládají, jsou hnacím motorem jeho jednání. A teď tady teda vynálezem písma, lineárního písma, které prostě jde takhle za sebou, tak vznikl jakýsi boj člověka proti idolatrii, proti nadvládě obrazů. Třeba kdo neměl rád vlastně výtvarné umění, byl Platón, že jo? Platón si myslel, že umění je k ničemu, že to je nápodoba nápodoby. Protože už tenhle náš viditelný svět, smyslový svět, je podle Platóna jenom kopií, nedokonalou kopií světa ideí. A když nějaký malíř maluje, nebo i divadelník přehrává, tak vlastně napodobuje nápodobu. Tedy místo toho, co by šel k jádru, k té příčině, k tomu původnímu originálnímu světu, k té říši ideí, tak napodobuje nápodobu těch říší ideí. Té říše ideí. Jo, protože svět je nápodobou říše ideí a ten malíř, nějaký třeba výtvarník, napodobuje tento svět, tedy napodobuje napodobeninu. Ta éra obrazů, která teda byla před písmem, tak ale byla i dobrá podle Flusera, protože rozvíjí naši imaginaci, rozvíjí naši obrazotvornost. Zatímco éra písma byla rozvojem pojmů, abstraktního myšlení. A podle Flusera vlastně je to jakási hegeliánská past, protože hegeliánská lest rozumu, protože teda před písmem tady byly obrazy, a písmo chtělo jako znovu vrátit náš přístup k opravdovému světu, k tomu přirozenému světu, tím, že rozbije tu moc obrazů. Jo, že mezi člověkem a světem stály obrazy, jak by řekl i Platón. A přijde písmo, které rozbije moc těch obrazů a vrátí nás zpátky k přirozenému světu. Ale nevrátí, protože ve skutečnosti nás dovede k abstraktním pojmům, které nás ještě víc vzdalují od skutečného světa. A dokonce se z textu stávají jenom komentáře k obrazům.
vysvětlivky k obrazům, jo, k různým grafům a tabulkám a schématům a exponenciálním a jiným křivkám a souřadnicovým osám se stávají texty jenom jakýmsi metakódem. Takže nás ještě víc vzdalují od původního vlastně světa. Obrazy nás vzdalovaly, tak přišlo písmo, které nás mělo vrátit k přirozenému světu, ale nakonec se stalo jenom komentářem k obrazům, takže ještě nás vzdálilo ještě víc. Takže přichází textolatrie. Byla tady idolatrie, uctívání obrazů, a teď je tady textolatrie, uctívání textů. Takže křesťanství vlastně bylo proti idolatrii, že proti pohanské idolatrii, tedy proti pohanskému zbošťování obrazů, ale samo zavádí křesťanství vlastní idolatrii, vlastní uctívání obrazů svatých. Pak teda přichází reformace, protestanti, kteří zase byli proti idolatrii, i křesťanské, a nechtějí žádné obrázky panenky Marie a dalších svatých. Takže další boj proti idolatrii. A on pak si myslí, že teda to nějak spolu dialekticky interaguje, že tady máte zároveň obrazy a texty. Text je ilustrován obrazy, náčrtky, výkresy, malůvkami, schématy. Obrazy a texty se tak navzájem posilují. Texty měly vyvracet obrazy, ale nakonec se texty stanou ještě nadstavbou obrazů, takže zase nás jako vzdalují od toho skutečného světa. Jakoby to nejhorší na té textolatrii podle Plusera je to, že ten člověk dneska přijímá texty stejně nekriticky, jako primitivní kultury přijímaly obrazy. Že teda oni měli jako obrazy, jakože uctívali, jako jo, to je prostě obraz. Tak teďka jo, ta devotní, ta úcta, ten kult obrazů, tak podobně dneska, jo, je to napsaný v Science a v Natureu, je to prostě text, je to vědecký článek, tak to zase bereme, jakože to je teda ono, to je ta pravda, že to je ta skutečnost. A teď tady přichází vznik něčeho, čemu on říká technický obraz. Což podle něho, a možná to přehání, Flusser, nevíme, je stejně významná událost jako vynález písma, jako vynález lineárního písma. Vznik technického obrazu. A je to už abstrakce třetího stupně, takže nás ještě víc vzdaluje od skutečného světa. Abstrakce prvního stupně jsou obrazy, abstrakcí druhého stupně jsou texty a abstrakcí třetího stupně jsou technické obrazy. Jo, takže obrazy, texty, technické obrazy. Takže to je abstrakce třetího stupně, třetího levelu, třetí úrovně. Že texty měly původně vysvětlit obrazy a technické obrazy mají zase vlastně rozbít tu clonu textů, která tady vznikla mezi člověkem a světem, mezi člověkem a realitou. Takže vlastně mají stejnou funkci, jako předtím měli mít psané texty. Jo, že jako nejdřív byl obraz, magické myšlení, idolatrie, a pak přišel text a řekl, rozbiju ty obrazy, protože staví bariéru, clonu, překážku, filtr mezi člověka a realitu, mezi člověka a svět, ale nakonec se z toho textu stal jenom komentář k obrazu. A tak přišel technický obraz, který má zase rozbít clonu textu, která se staví mezi člověkem a realitu. Mezi člověkem a realitou. Technickým obrazem je typicky fotografie. On třeba uvádí termografickou fotografii, která vlastně vám ukazuje rozdílnou teplotu různých okolních objektů. Jo? Že snímá pomocí přístrojů různou rozmanitou teplotu objektů kolem vás. Že technický obraz vzniká pomocí nějakého přístroje, pomocí nějakého stroje, zařízení technického, pomocí nějakého aparátu.
Takže ke vzniku technického obrazu je potřeba technika, je k němu třeba nějaký přístroj. A tak ta termografická fotografie, že jo, má být přesný obraz reality. Tak si to myslí ten vědec, který studuje, který analyzuje, má být přesný. Nebo třeba, nevím, nějaký sken mozku, že jo, funkční magnetická rezonance mozku má být přesným teda odrazem té reality. A už to není možné zpochybňovat. Ale podle Flussera je to jenom teda vyšší stupeň abstrakce, vyšší stupeň zobecnění, už teď třetího levelu, třetí úrovně. Takže zatímco texty stály, normální texty, stály na obrázcích a byly jenom abstrakcí obrázků, texty nebo pojmy, lineární písmo, bylo jenom abstrakcí původně obrázků, jeskyních malůvek a jeskyních maleb na stěnách jeskyní, tak podobně technické obrazy jsou jenom abstrakcí textů, které nevycházejí, jak píše Ledvoň, ze skutečnosti, ale stojí na textech, které jim předcházely. Tedy jsou založeny na různých vědeckých teoriích a pojmech, na vědeckých hypotézách, teoriích, pojmech, jsou tedy jenom dalším zobecněním, další abstrakcí, tentokrát abstrakcí abstrakcí textů, zejména vědeckých textů a vědeckých teorií. Tak zatímco původně to lineární písmo, které vzniklo teda už dávno, dávno, kdy vlastně vzniklo písmo? Kdy vzniklo písmo? To bylo, že v Sumeru, to už je hodně dávno, nějaké tam je protopísmo, že jo, které už bylo před 6000 let před naším letopočtem, bylo nějaké protopísmo, které, a nás zajímá už pak spíš to písmo. Malby máme už před více než 30 000 lety, to jsou ty jeskynní malby, že jo, to víme. A to jsou ty obrázky. Pak tedy před 6000 lety před naším letopočtem, to znamená, to už máte 8000 let, 6000 let před naším letopočtem, tedy 8000 let, tak tam jsou nějaké ty ryté nápisy na želvých krunýřích, to je ale pouze protopísmo. Nejstarší ty písma, piktogramy nebo ideogramy. Tak vidíte piktogramy, pictures, jo? Že opravdu to je abstrakce původně z obrázku, to písmo. Jenom zobecnění abstrakce, tedy univerzalizace z obrázků původních. Nejstarší možná písmo, ale také možná jenom proto písmo je v té Číně. Je v Číně, jo? 7000 let před naším letopočtem. Pak nejstarší čínské hieroglyfy, 2000 let před naším letopočtem. A potom taky třeba v Rumunsku bylo něco, nějaké dunajské písmo kultury Vinča, vinčanské znaky, 6000 let před naším letopočtem. 230 znaků už bylo rozpoznáno z toho. Takže vidíte, i v Rumunsku už to měli. Pak samozřejmě víme o tom klinovém písmu, které měli Sumeři, že jo, koncem 4. tisíciletí před naším letopočtem. Ale vidíte, my jsme se ještě učili, že to bylo to klinové písmo jako hlavní. A vidíte, že ještě předtím bylo prostě v Číně něco. A v Rumunsku dunajské písmo, kultury Vinča. No, dobrý. Ale jenom prostě chci říct, že to, že teda má pravdu ten Flusser, že opravdu to písmo je abstrakcí, jakýmsi zobecněním a osekáním
abstrakce, co to znamená? To je abstrakcio, tedy osekat. Původně to je, že dřevorubci osekají kládu nebo osekají poražený kmen stromu, osekají boční větve nedůležité a kůru, osekají a nechají jenom to jádro, to hlavní. Takže abstrakcio je původně osekat, zbavit se nahodilostí, zbavit se podružností, jo? Abstrakcio. Vysekat, osekat, odseknout to nepodstatné, to arbitrární, ten akcident, ten případek a nechat to hlavní, to esenciální. Takže vlastně texty jsou abstrakcí abstrakce, protože už obrazy, ty jeskynní malůvky byly abstrakce a texty jsou abstrakce obrazů, takže abstrakce abstrakce a technické obrazy jsou potom abstrakce abstrakce abstrakce. To znamená abstrakce třetího řádu, třetí úrovně. Když máme tradiční obraz, tak tamto kódování informace je celkem jasný, že jo, malíř přemýšlí nad tahy štětce, čím škóduje a probíhá to pouze v umělcově hlavě, takže tak je to jistý black box, taky do toho přesně nevidíme, jak to kóduje ty tahy štětce. Ale u technického obrazu a zejména u fotografie už to tak jasný není. Je tam nějaký přístroj, černá skřínka, black box, kde je nám známý pouze vstup, input a výstup, output, ale samotný proces mezi tím uvnitř skřínky, tak o tom toho mnoho nevíme. Co se tam vlastně děje uvnitř? No ale tím, že teda přichází znovu vlastně na scénu obrazy, tentokrát teda technické obrazy, vytvořené za pomocí přístrojů, zařízení, tak se opět trochu vracíme do magického myšlení, do té idolatrie, které jsme tady měli, když tady vládly prostě obrazy před vynálezem lineárního písma. A víte, co ta idolatrie způsobovala? Že prostě lidi jednali pod nadvládou obrazů, že byli fascinováni obrazy. Tak podobně dneska jsme fascinováni technickými obrazy, tedy se nám vrací magické myšlení, ale předtím vlastně ty obrazy těch pravěkých lidí před písmem nesly sebou mýtus. Takže lidi byli pod nadvládou vlastně mýtu, který byl zdrojem a principem těch původních jeskyních maleb, jeskyních malůvek. Dneska jsme pod nadvládou programu, protože to, co vytváří vlastně technické obrazy, jsou programy. Takže jsme pod nadvládou vlastně jakýchsi technických a technologických algoritmů, softwarů a programů, které tvoří technické obrazy. Takže technické obrazy nás jakoby osvobozují od toho pojmového myšlení, které bylo přebujelé při nadvládě lineárního písma, ale přináší nám novou technickou imaginaci. Takže přichází nová magie, už tady není historické myšlení, ale posthistorické. Proč? No protože ta linearita, to znamená historičnost, chápání světa, tady byla díky lineárnímu písmu. Díky vlastně dějepiscům, kteří zapisovali, jako tehdy se stalo to, pak se stalo to, pak byla válka, pak byla bitva, tuhle vyhráli, tuhle prohráli, pak přišla porážka, pak přišla nová dynastie, pak tohle. A byla to lineární písmo. Byla tam ta šipka času, ta linearita, jo. Od do, první stránka, druhá, třetí, čtvrtá. Začátek, první kapitola, druhá, třetí, konec, jo. Psali se anály, jo. Psali se anály, psali se prostě dějeprava, dějepis, historie, to je ta lineární písmo. Ale když teď znovu vlastně přichází obraz na vyšším stupni zobecnění, vyšším stupni abstrakce, tak se po historii přichází podle Flussera posthistorie, takže se to celé jaksi vrací, ale na vyšší úrovni, by řekl Hegel, ale na vyšší úrovni abstrakce, která je ještě víc odcizující vůči skutečnému původnímu světu. Takže je ukončeno historické vědomí, které bylo lineární, které bylo založeno na lineárním písmu. A to, že je jakoby významná věc, že se ukončilo to historické vědomí, historické myšlení a historické vědomí. Samozřejmě musíte to brát tak, pokud má Flusser pravdu. Jo? Jestli má nebo nemá. No,
Flusser svým způsobem určitě byl genius. On se vyznal hlavně v těch textech. Jak víte, v jazyku, v textu se vyznal, osvojil si několik jazyků a tak dále. A miloval komunikaci, založil tam katedru komunikace v tom São Paulo v Brazílii. A najednou viděl, že tady prostě zase vládnou obrazy. Vládnou tady obrazy, že jo? Fotografie, fotky. A on teda samozřejmě tím myslel i film, jo? Protože on si myslí, že film to je jenom mnoho fotografií rychle za sebou jdoucích. Jo? Film jsou jenom fotografie, které velmi rychle jdou za sebou. Ty filmová políčka, která jsou statická, to jsou vlastně fotky, že? Velmi rychle snímané právě dokonalým zařízením, takže to jsou vlastně takové ty technické obrazy, kde nevíme přesně, jak to vzniká v tom black boxu, máme jenom ten input a output, vstup a výstup. No. Ano, děkuji Antonii, přesně tak. Přesně tak. Ronald Barthes je taky vynikající k tomuhle, no. Ronald Barthes je vynikající taky. Takže najednou on prostě viděl Flusser, že tady je hodně obrazů, hodně a těch technických obrazů, to znamená ne těch původních. A tím mizí původní teda historické myšlení a vědomí, které tady vzniklo s tím lineárním písmem. A vracíme se do toho předlineárního, do té nové magie, do toho magického myšlení nového, do té posthistorické doby, kdy jsou důležitější technické obrazy než lineární zaznamenání událostí, které by nás vedlo k tomu historickému myšlení. A taky to prostě podle Flussera sjednocuje naši společnost, naši kulturu, protože když tady byly ty texty, tak se ta společnost a kultura rozštěpila na uměleckou, vědeckou a laickou. Protože tady je ta záplava těch laciných textů, jak by řekl i Walter Benjamin, díky knihtisku už. Díky knihtisku je tady záplava laciných textů, to znamená, a díky rozšíření gramotnosti, tak se prostě ta kultura rozštěpila na uměleckou, vědeckou a laickou, na vědecké články, umělecké romány a uměleckou poezii třeba versus laické věci. A tak došlo vlastně k jakémusi rozštěpení, rozdělení společnosti, která se opět pod nadvládou technických obrazů sjednocuje, protože přichází technické obrazy, které jsou jakoby jednodušší v něčem, než ty texty jsou v něčem jednodušší, protože texty musíte louskat prostě postupně, lineárně, kontinuálně, zatímco na tom obrazu to jakoby vidíš hned. Na tom technickém obrazu to jakoby zřeš hned. Že jako ten vizuální kód umožňuje, řekněme, rychlejší předání informace než kód zvukový, v podstatě můžeme říct. Protože texty jsou původně zvuky. Ono ne náhodou vlastně Wilhelm Flusser je židovského původu. Víte, že židovská kultura je hodně kulturou hlasu a zvuku. Hospodin Bůh si zavolal Abraháma jménem a zavolal. Byl to vždycky hlas, který volá Abraháme, Abraháme, zde jsem, pane. Abraháme, volá znovu. Zde jsem, pane. Abraháme, volá znovu. Zde jsem. Takže židé kladli vždycky důraz na zvuk a na slyšení a proto pro ně jsou ty texty tak důležité. Jo? Proto nahlas recitují slova Tóry a učí se to z paměti. Podobně úplně stejně muslimové. Jo? Tam není mezi tím rozdíl. Dokonce oni tam se snaží recitovat slova Koránu zvukomalebně a krásně. Dokonce se v tom dělají soutěže. Jsem viděl jakýsi dokument, kde vlastně muslimové soutěžili hlavně malé děti, které ani neuměli, vlastně nechápali ten význam těch slov, protože třeba byli z jiného státu, kde normálně se arabsky nemluví, takže neuměli ten význam, ale
byli to muslimové, takže se naučili prostě v arabštině dlouhé části Koránu a pak to velmi zvukomalebně prostě zpívali. Takže jde o ten zvuk, jo? V tom lineárním písmu jde o zvuk. Ten zvukový kód bez pochyby, tam bychom vlastně mohli k tomu říct, protože toto je tady par excellence téma k tomu, jo? Že vlastně jaký je ten rozdíl mezi zvukovým kódem a kódem zrakovým, vizuálním. Jo? Takže mezi auditivním, zvukovým, sluchovým kódem a kódem vizuálním. Tak ten vizuální kód, to znamená obraz, je mnohem jako... Je tam těch informací hodně najednou. Je tam těch informací hodně najednou, že to jakoby člověk vidí takřka najednou, i když ono to není najednou. Ono doopravdy i tam to oko těká a je to postupně, ale velmi rychle za sebou. Prostě ten obrázek, ten obraz toho dokáže pojmout strašně rychle najednou. Ať už je to obraz klasický, nebo jak říká Willem Flusser, pak ten technický obraz, který vznikne pomocí zařízení různých, to je třeba ta fotografie. Je to prostě jakoby najednou, podobně filmy, který už teda mají sekvenci, už mají linearitu, ale zase sekvenci obrazů, tedy něčeho, kde je to jakoby, kde je hodně informací najednou. Proč teda komunikujeme pomocí zvuku spíš? Jo, a proč třeba Židé, ta židovská kultura má tak ráda zvuk a tak ráda recituje slova Tóry, podobně muslimská kultura recituje slova Koránu, je to vlastně úplně stejný. Dokonce někdo říká, že islám je mnohem víc ovlivněn židovstvím než křesťanstvím. Je tam samozřejmě vliv obojího, ale to židovství je tam ještě patrnější. Navíc je tam podobná vlastně příbuznost jak jazyková, tak řekněme etnická, rasová. Jsou to semické kmeny, že jo? Z Blízkého a Středního východu. A spíš z toho Blízkého. No prostě tam, víte kde. A proč to tak mají rádi? Zřejmě, proč vůbec se dorozumíváme spíš pomocí zvukového kódu textu, než pomocí zrakového kódu, než pomocí teda obrazu. Možná za to může, jak spekuloval Jan Votava zajímavým způsobem, vlastně fyzikální vlastnost zvukových vln versus elektromagnetického vlnění, které vlastně je... To, co vidíme, my vidíme vlastně část elektromagnetického vidění, teda část elektromagnetického vlnění nebo záření. Není viditelná, samozřejmě není viditelné celé spektrum elektromagnetického vlnění, ale ta část z něho, tomu říkáme viditelné světlo, ty barvy. Tak oni se chovají jinak než zvuk. Že? Zvuk není elektromagnetické vlnění, to je mechanická vlna, zvuk, která používá prostředí k svému šíření. A pravděpodobně na dálku, nebo určitě na dálku, se zvukové vlny šíří snáze. Takže při kooperaci třeba původních lovců, sběračů, když se potřebovali domluvit, tak zvukové vlny se šíří i za roh, i dozadu, i do boku. Zatímco, kdybyste chtěli ukazovat nějaké obrázky, nebo třeba znakovat, jako si znakují neslyšící, tak to jsou taky vlastně obrázky. Oni si znakují do jisté míry obrázky, že jo, nějaké. Tak to není tak dobře distribuovatelné. Takže je tam nějaká vlastnost zvukové vlny, která je lepší pro přenos komunikace, pro přenos prostě informací v komunikaci, než vlastnost elektromagnetického vidění, teda elektromagnetického vlnění, záření, tedy té jeho části, která je viditelná, které říkáme teda třeba barvy. Takže ty barvy mají nějakou jako... To znamená to vidění, ten obraz, to jsou vlastně barvy, že jo? Obraz to jsou barvy. Tak oni mají nějakou jako mají nějaký velký plus, a to sice ten, že předají hodně informace naraz, zatímco u toho zvuku to jde strašně pomalu, že to slovo za slovem, slabika za slabikou, že to je strašně postupné, jo. Takže ta zvuková vlna má své mínusy, že to předá moc postupně, rozkouskovaně, zatímco obraz, to znamená barvy, to předají víc naraz, ale zase ta zvuková vlna má jiné výhody.
že se šíří za roh, že na dálku jde víc, že jo? Jako jak kdy, jo? Jako když se naopak máte nějaký obrovský obraz nebo obrovskou nasvětlenou fotografii nebo nějaký billboard, tak to taky jde dost na dálku, že jo? A zase to tam může být trvale, zatímco zvuková vlna můžu sice zařvat do všech stran, ale ono ten zvuk poměrně rychle odezní. Ta zvuková mechanická vlna se poměrně rychle utlumí. Takže obojí má své výhody, ale my komunikujeme pravděpodobně přes zvuk a texty jsou vlastně jenom abstrakcí zvuku. Oni jsou takovou zvláštní abstrakcí zvuku, protože texty v sobě mají i něco z obrazu, že? Oni jsou to zároveň obrázky, nakonec texty se vyvinuli z obrázku, z piktogramu, jak jsme ji říkali, že to je abstrakce obrázku, ale mají v sobě něco ze zvuku i z obrazu, jako by zkombinovali obojí, ale mají v sobě tu pomalost, tu postupnost, která je ve zvuku, ale když postupně řekneme všechno, ale postupně, proto někdo nerad čte, protože to je postupný. Zatímco obrazy někdo má rád, že dnešní doba má radši obrazy, protože to je naraz, to je najednou, všechno tam je hned. A to je ta výhoda těch barev, tedy toho, té viditelné části elektromagnetického spektra, viditelné části elektromagnetického spektra, je to tam prostě naraz hned, takže někdo má radši to vidět naraz a toho si všímá právě Flusser. Wilhelm Flusser si toho všímá, že dneska teda přichází opět na scénu obrazy, význam obrazů, tentokrát teda technických obrazů, fotografií, kde to teda je vidět všechno naraz, hned. Takže je tam zajímavost, že ta zvuková vlna má výhody v šíření, ale i nevýhody. Že? Je to postupný a rychle odezní. Zatímco obraz, to znamená viditelná část elektromagnetického spektra, dávám ty informace více jakoby hned, najednou, v jednom obrázku, najednou, v jedné fotce, v jedné fotografii, ale zase se nešíří tak snadno do dálky a za roh. Což ale teďka už je jedno, protože díky online a díky internetu, díky třeba Netflixu nebo YouTubeu, my ty vlastně zraková, obrázková data taky máme hned, všude. Už nepotřebujeme křičet, jako jsme křičeli ten zvuk v těch hordách lovců, ale můžeme to prostě postat všechno na streamovací platformy a tam to máme hned. Proto mají lidi rádi seriály a filmy, protože to je vlastně sekvence obrazů za sebou jdoucích, sekvence fotek, takže jakoby tam jsou všechny ty výhody, že jo, těch obrázků, ještě ten obrázek to máš hned a zároveň další obrázek tam to máš taky hned, taky hned, taky hned, taky hned, že to je jakoby rychlejší, bezprostředně ty informace přichází, než to prostě louskat v dlouhém textu. A ten text zase má výhodu, že je samozřejmě přesnější, je artikulován přesněji, no. To je jako jasné, no. Takže tohle jsem chtěl říct jako k tomu. Dobře říká Arno Škult, že ty zvukové vlny mají podle něho větší vlnovou délku, takže se víc ohýbají. Přátelé, my na tomhle kanále budeme pokračovat za chviličku s dalším předmětem, asi tak prostě 12.30. Tady to skončíme s tím, že příště dobereme toho Flussera, který myslím si je zajímavý velice. Ještě nás čeká kus k Flusserovi. Tam to dobereme a příště vlastně máme teda poslední hodinu, je zápočtový týden, takže pošlete prosím do příštího pondělí ty svoje práce, které mají být velice stručné, máte to napsané na Microsoft Teams, všichni, všechno. Mějte se moc hezky a kdo chce, tak se dívejte dál. 12.30 bude další hodina, bude to věnováno feminismu zase, ale tentokrát se posuneme dál, prostě feminismus v umění a tak, aby to bylo zase přínosné, pokud možno pro všechny.